Krásný den. Tak, přináším nějaké info. Docela dost. Docela dost toho přináším. Zítra 2.2. k tomu teda úplně informace nemám, akorát se mi ukázalo, že to je součástí toho, co teď probíhá, že to je takový jakoby pucle do celku. Nepřišlo mi tam nic, že by teď konkrétně jakoby tohle to mělo nám něco jako extra, jako vždycky třeba se něco děje, tak teď mi to přijde jenom takový, jakoby, že to je fakt kousek pucle, jo? Že přináším tu trošku do mlýna, nebo já nevím, jak se to říká. Takže co se týče toho 2.2., protože na to jste se mě ptali, tak jako k tomu bych jako nic moc neměla, já jsem ani neměla úplně čas, ale rychlosti, když jsem se napojila, tak tam se mi ukázalo, že to je vlastně jenom součást toho všeho. A co se dělo? Dělo se od té doby, co jsme se neviděli, že přišla ke mně informace, že se mám propojit s vodou. Protože byly k tomu nějaké jakoby indice, chodili mi nějaké jakoby různý znamení, které jsem teda jakoby nechápala, ale furt jsem jakoby dělala, že nic, protože já jsem kameník a nebrala jsem jakoby, že voda je nějaká moje doména, nebo že bych jako s ní měla nějakým způsobem pracovat, nechávala jsem to v ostatním, ale když se to prostě jakoby zintenzovnělo, takže prostě, když se to jako začalo nabalovat, Tak jsem prostě říkám, OK, tak jdu do toho, protože to není jenom tak a já poslouchám, já jsem modná holka, takže jsem šla do energetického prostoru a tam jsem se napojila teda na vodu, propojila jsem se s vodou a přišla mi informace, že je potřeba, abych odemkla energetický kanál mezi ní a kometou, že kometa jsem primárně přilítla, když pominu kvůli, ne, ona jsem opravdu nepřilítla kvůli nám, ona nás má úplně na háku, to, že nám sem přinesla nebo přináší svědomí je jakoby druhotný, prvotní je práce s planetou Země, protože co si budem, ta je jako number one v tom prostoru tam a my jsme tady druhořadí jako v tuhle tu chvíli, vlastně v jakoukoliv jinou chvíli, takže tak. Takže abych odemkla přístup kometě k vodě, takže to jsem udělala. A to bylo velmi hezký, bylo to v jakýsi jeskyni, kde tam bylo jakoby víc těch věcí, bylo tam víc symbolů. Voda se mi tam ukázala jako obrácený trojúhelník dolů, takže to jsem odemkla. V tu chvíli se spustilo jakoby ohromný proud energie. Mně bylo řečeno, že to mám pouze ochraňovat, aby to byl čistý krystalický průtok, aby do toho nikdo a nic nemohlo zasahovat. Takže to jsem dělala, vlastně jsem celou dobu jenom ochraňovala jejich komunikaci. Když to bylo hotové, tak mi bylo řečeno, že jako konec, zamknout a jde se domů. Takže to jsem poslechla taky. A ptala jsem se teda, co se tam samozřejmě dělo, co se tam přenastavovalo, protože já během té doby opravdu nedostávala žádné informace. Jsem fakt cítila, že jsem tam jenom jako, já můžu říct potržtaška, ale něco takového. Že tam prostě jenom to tam jakoby chráním. Takže mi bylo řečeno, že se přenastavovala voda. A že dochází k procesu, který bude trvat přibližně 20 let a že voda bude měnit svoji strukturu a že bude více okysličená. Že až ten proces skončí, že bude mnohem více kyslíku ve vodě. Že dojde k většímu okysličení vody. Což samozřejmě v nás jako může vzbudit první dojem. Přišly mi k tomu dvě věci. Jo. První byla, že bude řidší vzduch, že bude méně kyslíku ve vzduchu, takže my ho budeme dostávat z vody. A B mi samozřejmě k tomu přistála jako další. Ta se mi tam pak ukázala později, ale to jsem vnímala jako velmi krásně a to bylo, že a to víme asi všichni, že v případě, že máme více okysličený mozek, tím pádem nás to pouští úplně někam jinam a dějí se úplně jiné věci, ať už je to, co se týče paměti, takže mě se to ukazovalo směrem k rozpomenutí. I co se týče, jakoby, kdyby se nám měla otevírat, teď použijeme jenom pár procent mozkové kapacity a tím okysličením dojde k uvolnění a používání většího množství toho mozku jako takového, takže nás to hodí úplně zase někam jinam, takže nějaká pak telepatie a takovýhle ty věci
a tak dále, si myslím, že bude úplně naprosto, naprosto běžný. Samozřejmě říkám, trvá to, bude to trvat 20 let a bude to zase trvat nějakou zase, jo, dobu, než to nějakým způsobem jakoby proběhne, než my se proměníme nebo změníme. Ale úplně na rovinu spíš říkám, že tohle je proces, který se bude týkat příštích generací, který už se do toho narodějí a už to pro ně prostě bude naprosto přirozený a budou tomu i uspůsobený. My opravdu jsme teď tady, co jsme my bytosti a nějakým způsobem tady s tím pracujeme a pracujeme, pomáháme sobě nahoru dolů, tak vlastně my jsme tady jenom jakýsi strážci, ochránci, průkopníci, taková brigáda, která dohlíží na to, aby to všechno proběhlo, aby se to všechno ukončilo a naopak zase všechno začalo, bylo to všechno nastavené tak, jak má být. Fakt taková brigáda míru, nebo já nevím, prostě brigádníci. Takže tak. Takže to je, co se týče té tý vody, to mi přišlo velmi zajímavý, velmi hezký a měla jsem z toho velkou radost. Tak, druhá věc, další věc. Opravdu dlouhou dobu. Otázka je, co je dlouhou dobu, že jo? Takže jinak. Asi od Vánoc se mi dějou ty věci, že mi to prostě nějakým způsobem pořád žene k zemi. A je pravda, jak to jsem říkala na začátku, že ta voda ke mně pořád nějakým způsobem chodila. Voda, země, země, voda. Pořád jakoby země, pořád planeta. A vždycky se mi něco jakoby ukázalo a když jsem to chtěla řešit, tak mi přišlo, že ještě není ten správný čas. Zvláštní bylo, že mě to neustále žene do rodových linií, ale ne ve smyslu, jako že je mám čistit, že s nima mám pracovat, něco takového ne. Ale pořád mi tam jdou jako hodně přeci a pořád mi tam chodila planeta Země. A pořád dokola a dokola a že se něco děje ze Zemí. Tak to jako víme, jo? Ale tam mi přišlo, že tam je něco jako něco dál neuchopeného, něco velkého, něco, co nás úplně přesahuje, jakože nás přesahuje úplně všechno. Ale tohle to jako ještě nad rámec, prostě jako, že mi něco uniká. A teď vlastně po té kometě říkám, děje se toho hodně, minimálně u mě se toho děje fakt hodně, neustále někde něco dělám, pracuji v prostoru tamhle, tady, teď se nebavím o klientech nebo to, ale i jsem se já celkově jakoby změnila. Já díky tomu, že pracuji s klientama, tak nepotřebuju meditovat, protože jak pořád chodím do toho energetického pole několikrát denně, tak já vlastně si tam vezmu veškerou tu výživu, energii, všechno to, co potřebuju. Zároveň se tam regeneruju a takhle. Takže já vlastně nemám tu potřebu. Každopádně od toho prosince, od těch Vánoc, mně přijde, že se spoustu věcí spustilo tím zatměním slunce. To jsem říkala, že se spouští, ale jako fakt čím dál tím víc si to uvědomuji. Takže ke mně, já jsem začala meditovat, ale já jsem začala meditovat třeba dvakrát denně a já tam chodím jak do pokojíčku, já tam prostě, mně je tam tak dobře, ale já tam třeba ani nepracuji, já se tam jdu fakt jenom lehnout, ale to je takový to, jako když se těšíte, že si po práci dáte kafe, jo, tak já opět se těším, až se půjdu zameditovat. A opět si říkám, to je nějaký divný, jako abych něco nepřipálila, jo, protože to už se mi taky párkrát stalo, že to je jedno. A tak jsem s tím byla taková opatrná a pořád vždycky mě to hnalo do země. Objevila jsem naprosto uchvatnou muziku, která vlastně to znova celý podpořila a znova celý otevřela. A začala jsem najednou se propojovat víc a víc a víc se zemí. Do toho různý tady ty jako útoky, že jo, co tady jsou nebo nejsou. A teď se mi jakoby začaly ukazovat různé věci. Hele, já to zkrátím. Šla jsem do energetického pole, protože mi přišla informace, zase jak mi přišla o vodě, tak mi přišla, běž se propojit se zemí. Říkám, OK, tak jsem šla. Myslela jsem si původně, že to bude zemský jádro, to se vůbec jako nekonalo letos. Ale okamžitě po napojení se mi ukázala, jak to říct, no, se mi ukázalo, že planeta Země prochází přerodem. Naprostým přerodem. Těch informací je tolik. Já doufám, že vám to hezky vysvětlím, že vám řeknu, aby vám to dávalo smysl. Představte si něco jako Rubikovou kostku. Ona teď prostě jako kdyby opravdu se ale jako přenastavovala. Jo? Jako kdyby prostě tam byla zelená plocha, a teď prostě se potřebuje to přeskládat, aby byla třeba modrá. A teď opravdu k tomu dochází. Takže proto i co se týče toho, že někdy úplně vyletí s energiema nahoru, pak zase je úplně stáhne dolů.
A hlavně, co je opravdu velmi zvláštní, a mám, vím, že to máte jako spoustu lidí, to takhle má, že se cítí odpojený. To je velká pravda, protože to jsme si říkali, že ta kometa, že se udělala filtr kolem Země, aby vlastně ona sem ten hvězdný toxický prach jako se nedostal. Takže ona jak vlastně tím prolítala, takže oni vlastně díky tomu filtru my jsme se cítili odpojený. Ale díky tomu filtru, co jsme se cítili odpojený, tak jo, dobře, vařili jsme se ve vlastní šťávě, OK. Ale já nevím, jak u vás, co vy jste si nacítili nebo ne. Ale já jsem se cítila teda jako totálně odpojená, ale chodily mi furt informace. Já jsem si říkala, já ani nebudu moc pracovat, protože já prostě mě nic nepřijde. Hele, a mě to lítalo jako blázen. A já říkám, ale přitom jsem fakt cítila, že jsem odpojena. Tady, ende šluz, nashledanou. Prostě já říkám, tyhle, co to je, odkud to lítá, odkud to chodí, ty informace. No a vlastně i to byl jeden z impulzů, protože mi najednou začalo přicházet, no odkud by to asi chodilo, to ti chodí ze Země. A já říkám, aha, já myslím, že tady ty informace chodí z prostoru. Takže se nám ukázalo takových věcí, včetně teda toho, že když jsem vlezla do toho prostoru a napojila jsem se na tu zemi, tak se mi ukázal teda ten přerod, kompletní přerod, který nás čeká. Ta voda, to přenastavení vody je toho samozřejmě všeho součástí. Do toho jsem viděla, jak začne země praskat. Začne praskat na určitých místech země a začne vytvářet. Ono to bude jako vypadat, že to je random, ale na druhou stranu to random vůbec nebude. Bude to právě zase energeticky propojený a v rovnováze, tak jak to má být. Představte si veverku, viděli jste dobu ledovou, veverku, jak tam zarvala frérka ten voříšek a jak ta země popraskala. A vlastně následkem toho se vlastně stalo, že doba ledová nějak skončila, že přišlo globální oteplování. Jo. Tak v podstatě něco nás čeká takového teď. Oni s tím furt straší, jo. Ale oni nám říkají, že za to můžeme, jenom že my za to vůbec nemůžeme, za to vůbec my nemůžeme. Jako to planeta krásně utáhne tohle. To tady prostě, kdo za to může? Nikdo za to nemůže. Je to prostě, a to je to další, co se mi ukázalo, je to přirozený vývoj planety Země, je to prostě cyklus, kterým planeta Země prochází každých, a právě se spojilo s tou kometou, každých 50 tisíc let. A ta kometa, jako kdyby přišla, odpíchla si tady píchačku, dala nějaké informace, instrukce, řekla, hele, a teď to bude takhle, takhle, nějaký manažer, co se přijel po 50 tisíci letech podívat, řekl, jo, děvče, a teď to ale budeme dělat takhle, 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 takhle a nashledanou. Takže prostě to je to, co se teď děje. To globální oteplování, nebo to teď, co nás čeká, tak v podstatě jako je nevyhnutelný. To prostě, to není tím, že my tady jezdíme autama, letadlama a takový, jako hele, je to prasárna, jako vůči té planetě, ale ona si s tím poradí. Ona prostě se nasere, smete nás z povrchu zemského. Proto jsem i řekla na začátku, že my jsme ty druhořadí. Takže takový to, že se neobnoví lesy a že táhne voda, a že tady to dojde, to jsou prostě keci. Protože nic nikdy nedojde, protože ta planeta se to sama narovná, porovná. Problémy jsme my. My jsme problém takovej, že my už se toho třeba nedožijeme a my to potřebujeme mít hned, takže prostě se jdou vysazovat lesy, jdou se dělat tamhle přehrady a já nevím, co všechno. To je celý. To je jediný. Planeta si to prostě pošmoulí sama, akorát, že my v obavě o svoje vlastní přežití, o svůj vlastní život, tady prostě meleme nesmysly typu jako ekologie, že jdeme zachraňovat planetu. Počkat, jo, ekologie, jasný, jo, ale zase odsaď pocať, jo, používám bavlněné tašky, dřevěné kartáčky, dřevěné tušky a mám dokonce i dřevěné hodinky, takže o tom se, s tom se nebavím. Bavím se o tom, že oni z toho udělali business, té ekologie. Já zase nás tím jako ovládají, já, to je jedno, to se asi nechci ani řešit, tady to nejsou moje hry. A ta planeta se teda přerozuje. Ona je opravdu, se teďkon dochází k totálnímu přerodu a k totálnímu přenastavení planety Země. Budou se tvořit praskliny v Zemi. Ukázalo se mi, že ta samá prasklina se vytvoří i někde na dně oceánu nebo někde tak. Z toho by měla vzniknout zase nějaká vlna, bude to mít nějaké následky a tak dál a tak dál. Co bylo zajímavé, se mi ukázalo, že ta prasklina by měla být někde v poušti. Ale jako v dobrém. Jo, mně přijde, že ta prasklina přinese tam vodu, tam, kde nikdy nebo dlouho, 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 dlouho nebyla voda, takže jí prostě přinese tu vodu.
že tam prostě se objeví voda, všichni z toho budou vyvalený a samozřejmě to totálně změní ráz toho kontinentu, nebo tam, kde ta voda se objeví, tak to jako úplně, to bude jako velký wow. Co je hodně zajímavé, že z těch prasklin, já nevím, kde všude budou, jo, ale ukázaly se mi minimálně tři na zemi, že z těch prasklin, nevím, jestli teda přímo z nich, ale mě to tam jako přišlo logicky, takže mi to tam možná hodila hlava, jo? Teď jako by nechtěla to, ale ukazuje se mi, že se objeví spoustu nových druhů. Tady bude nových druhů rostlin, nových druhů živočichů, že najednou se nebudeme stačit divit. To tady nebylo, to jsme neviděli, to neznáme, to tady bylo kdysi dávno, jo? Nevím, jak oni to můžou vědět, ale dobře. Takže najednou si myslím, že bude spoustu nových věcí, budeme spoustu, se spousty, ukáže se spoustu nových, přijde spoustu nových informací. Nejenom jakoby, co se týče toho, jakoby té země, té planety, ale jakoby i co se týče té přírody. A myslím, že se začnou objevovat i jakoby nějaký, nevím, jestli města nebo jako takový starý civilizace, že začne objevat. Protože se ukazuje, jak to začne ta planeta pracovat, začne různě praskat a tak dál. Takže vlastně ona bude prostě jakoby vydávat tajemství. Víte, že už kdy jsem říkala někdy v minulý rok, že furt poklady, furt jsem říkala, že budou nějaký poklady, byl to poklad sebeláska, jo. Teďko na to, co budu říkat na konci, je další poklad a teď mi tam zase přišel poklad. A mně přijde, že prostě teď se nebudeme stačit divit, tady je takových pokladnic, co všechno jakoby k nám přijde. Otázka je, kdy, že jo. Vy tady to můžete očekávat tenhle rok, že jo, nebo hele, hlasová kecela. Já vám říkám, co vidím, jak to je, jak to přichází. Já vám neslibuju, že to bude zítra. Můžeme se bavit o 100-200 letech, což je krásný jako selhání do kapsy, protože to už asi si nikdo z nás jako neuvěří, jestli mluvím pravdu nebo ne, ale to, co ke mně přichází, to, co vidím, já vám prostě takhle zprostředkovávám a předávám a že mám. Tohle to mi bylo řečeno, že mám. Takže tohle to se mi tam fakt ukazovalo. Takže to shrnu. Totální přenastavení i jakoby já si myslím, že to bude přenastavení, ale kompletně. Já už 2 roky zpátky jsem tvrdila, že i bude jakoby přenastavení hranic. To je jako trošku teď, co se děje, jako s tím souvisí. Ale opravdu bude, jako, když to hodně přeženu, moře bude tam, kde nebylo, voda bude tam, kde nebyla, najednou bude sucho tam, kde nebylo, budou tady nový, jiný druhy. Nový, jiný druhy. Já koukám si na jeden manžel, to by mi moc neudělalo velkou radost. Jakože jede. Nový jiný druhy a budou tady zároveň i ten mě úplně rozhodil nový druhy. Ukazovala se mi fakt ta tsunami, ta vlna, že teda jako by měla přijít. To se mi ukazovalo, že by mohlo být i letos. Ale celkově ještě já se na to napojím. Nicméně důvod, proč jako hlavně, co jsem tam šla, je, protože mi tam fakt táhnou předci. A přišla mi informace, že vlastně předci, a je to logický, že jo, ještě jinak, mě tam, jak když jsem se mi ukazovala ta planeta, ten přerod, tak mě to vymrštělo do prostoru. A v tom prostoru jsem se potkala s těma svýma průvodcema, s těma čtyřma, 3+1. A vím, že tam bylo naprostý hrobový ticho a oni tam stáli a koukali na tu planetu. Jo? A ono bylo vidět, jak jako zvláštně vibruje, jak prostě se si něco děje. A měla jsem z toho takový pocit, jako když chodíte kontrolovat, když se telí kráva. Jo? Když prostě jakoby, nebo já nevím, jak, já jsem sice z vesnice, ale tohle jsem nikdy nebyla, že nevím. Ale takový ten porod, opravdu porod, kdy, nebo dobře u ženy, jo? Kdy prostě ona tam leží a že bude rodit a teď doktor tam vždycky přijde jenom zkontrolovat, jestli je to v pořádku a vyvíjí se to tak, jak má. Takže úplně přesně tohle to samé se mi ukázalo v tom prostoru, když jsem se tam k ním připojila a tak jsem s nima koukala na tu planetu, tak jsme jako ani nemluvili, jenom jsme se tam na sebe tak koukali, ale cítila jsem takový jako, ne dusno, ale takový jako napětí, očekávání, takový jako, jo, hele, vyvíjí se to podle plánu, je to všechno v pořádku a zase jsme odešli. Takže já to teď stopnu, protože opravdu manžel přijel. Tak jsem zpátky. Bylo velmi rychlý. Už jsem ho uklidila. Takže já to potřebuju dotočit. A skončili jsme kde? Skončili jsme, že jsem byla tam na vrchu s nimi a že jsem teda jakoby, že tam probíhala ta kontrola a ty planety, že všechno jde podle plánu. Tam se mi teda opravdu ukázalo, že zase, že to bude trvat nějakých 50 000 let a že to je vlastně prastarý
cyklus země, že tohle je prostě naprosto běžný, normální. A i tam, jak jsem byla nahoře v tom prostoru, tak tam mi to přišlo těch 50 tisíc let, jak u nás měsíc, jo? Že prostě, nebo těch 9 měsíců, jak prostě ta žena prostě porodí dítě a tak dál a tak dál. Takže fakt se mi to tam ukazovalo jako prastarý cyklus země. Že prostě takhle to prostě normálně funguje. Ještě jsem si vzpomněla, že když jsem se napojovala na tu zemi, a tak vlastně úplně prvotní, když jsem šla do toho energetického prostoru, tak se mi zase ukázala voda a to bylo velmi zvláštní, protože se mi ukázala podzemní voda a normálně to tam syčilo, tam to bublalo, ta voda normálně tam vřela, bublala, pak vlastně se mi začalo ukazovat to následné praskání té země s tím, že pak jsem zase viděla vodu, tu jakoby tu tsunami, pak jsem zase viděla, jak vytrskla voda někde v té poušti a dokonce i v jedné vizi, to bylo, teď nedávno jsem viděla, a to byl nějaký propad zvláštní do nějaký jiný reality, kde jsem viděla oblečeného chlapce, jak vlastně klečí na poušti a prostě jakoby tam na něco ukazuje a hrabe tam do země, do toho písku a jako podíval se na mě a něco mi řekl a já jsem teda nerozuměla co, ale a pak jsem z toho hned vyskočila, jo. Ale takže pořád se mi to tam honilo, tyhle ty věci a fakt je to všechno země a voda. A jeden z dalších důvodů, proč ještě vlastně k té zemi teďkon dochází teda k přerodu, ale přišlo mi právě zpátky přes tu zemi, že se máme propojit se zemí s našimi předky. Ukázalo se mi, že vlastně my pořád čistíme rodové linie, pracujeme s nima, zátěže, bloky a tak dále. Furt na tom makáme, aby nám bylo dobře, aby předkům bylo dobře, aby dětem bylo dobře. Aby ty zátěže prostě, co může být odstraněno, aby bylo odstraněno. Aby se nám ulevilo, ale nejenom nám, ono to pak uleví i ty zemi. A uleví to vlastně, když zemi, jak nahoře, tak dole, takže to uleví i venku tomu energetickému prostoru, co je kolem země. A tam se mi vlastně ukázala, to je to, co jsem říkala i na začátku, že my jsme vlastně součástí té země, že vlastně naši předci praxeš a v praxe obrátíš, že vlastně země je jedna velká databanka, je to jeden velký informační systém, že všechny ty energie, které my skrz, jak nám je zlé, tak vlastně skrz prostor, skrze nás chodí dolů do země, tam vlastně ta energie, jakoby ta databanka to přijme, zpracuje a nám to vrací ze spoda zpátky. Takže ve své podstatě, jako když, teď to řeknu blbě, asi to tak možná ani jako nefunguje, ale fakt se mi ukázal tenhle ten systém, že my jsme antény, které přijímají informace ze zhora z prostoru, veškeré ty kódy jdou přes nás dolů do země, ta to přefiltruje, rozstřídí a pak posílá každému, co jeho jest. Ukazuje se mi to, ukázalo se mi, to bylo nádherný, ukázalo se mi, že vlastně ta planeta je jako kdyby byla fakt jedna velká matka, proto je i se jí tak říká matka země, protože viděla jsem, jak jsme všichni, každý jedinec propojený s planetou země neviditelnou, energetickou, pupeční šňůrou. Opravdu, a přes tou pupeční šňůrou, proto jako je to takový to propojování se země. Dokonce se mi ukázalo, že to, co my tady jakoby máme, že musíme jíst, že musíme pít, že vlastně je totální nesmysl, že to byl nějaký jakýsi kdysi dávno odklon civilizace od prapůvodního základu, kdy my jsme nepotřebovali jíst zvířata, jíst rostliny, my jsme nepotřebovali nic tady z toho. My jsme tady mohli fungovat jenom prostě na vodě, nebo jako dobře na vodě, tak tu jsme taky nepotřebovali sice, ale jakoby z kyslíku, protože my jsme veškerou výživu jako plod v matce dostávali jako plod od země. My jsme tohle to všechno měli, my jsme to nepotřebovali a přátelé, my to ani nepotřebujeme. Jenomže teďkon to naše nastavení, ten pravzorec, to odchýlení je už tak veliký, že vlastně málo kdo toho je schopen. A teď se asi, teď naseru asi hodně lidí.
Ale mně se ukázalo, že ty lidi, jak jsou jako na té práně a en práně, já nevím, kde co na všem, že nejedí a tak dál, že nepijou, že a vydrží na tom třeba i jako x let nebo x, jo, i celý život třeba a tak dál, že vlastně jako si berou teda energii z prostoru, berou se, napojou se na prostor, na vesmír a že si odtamtud stahujou energie. No tak jako velký kulový, to vůbec odtamtud nejde. To jediný, co se, ne to jediný, ono je to jako úžasné, to pozor. Ale ty lidi, s těm se vlastně podařilo obnovit, oživit jakýsi kanál v pupeční šňůře, kde oni dokážou opravdu z té země si brát ty živiny, takže oni nepotřebují opravdu jíst a pít. Oni dokážou fungovat jenom v rámci té země. Takže takhle. A fakt se mi ukázalo, že to, co my si jakoby na jednu stranu myslíme, že jakoby 90, jo, že prostě ty informace chodí ze zora, že i to napojování jde ze zora, ano, to chodí. Ale takový to nejzákladnější, takový i to nastavení a takový ty informační kódy a tak dál, ono to jde z obou stran, ale ono se to tak špatně vysvětluje. Ale jako opravdu tam jde to z té země. My jsme antény, které stáhnou, co je potřeba, pro všechny. Ono je to rozprostřený, jakoby energetická, jakoby síť, si představte, jakoby energetickou síť, jakoby energetický chodící anténky, který stahujeme prostě, to bylo tenkrát ty torenty, jak jakoby jste si přes x bambilion věcí stáhli jeden film, ale stahovali jste to z bambilionu počítačů. Tak tohle je vlastně to samé, akorát, že to jde obráceně. My z jednoho zdroje přes bambilion lidí se stahuje jedna informace, která by ale jednoho usmažila. Takže to jde přes celou planetu, ale jde to dolů do země. A ta si to celý zpracuje, rozstřídí a pak přes jednotlivý ty pupeční šňůry to rozesílá do těch lidí. A takže tak. Pak, co se mi ukázalo, co bylo naprosto krásný a úžasný, bylo smrt. A to se mi ukázalo, že vlastně zase přes ty informace, které jdou dolů do země, tak jako by to není, že my nahoře se napojíme a že nám duše prostě řekne čau. Ne, je to o tom, že prostě přijde informace do země a země. Pak jsou dvě možnosti. Jo. Země pak dostane informaci, že třeba Holasová má umřít. Takže samozřejmě v té informaci je obsažený i kód, jakým způsobem má Holasová umřít. Takže tam buď bude kód, že to bude okamžitě, jo, že to bude třeba následkem autonehody, takže země okamžitě teď tuhle vteřinu odpojí pupeční šňůru, prostě ji normálně přestříhne jak doktor a Holasová teď se prostě vybourá a bude prostě po smrti. A nebo to půjde jinou přirozeným způsobem, třeba jen tak, stářím, nebo nějakou nemocí. A to samozřejmě, a to pak funguje tak, že vlastně jakoby přestane ta země vysílat nebo posílat výživu energetickou do té pupeční šňůry a ona jako kdyby pomalu sama začala zasychat, až se úplně odpojí a kdy proběhne poslední ten energetický impuls, a pak ta šňůra jakoby sama jakoby prostě odpadne nebo se přeruší a v tu chvíli dojde k úmrtí. Takže tak. A zároveň i s tímhle s tím celým uvědoměním a s tímhle s tím vším se mi ukázala další věc a to je, že my jsme tady vlastně jako cizopasníci. My jsme tady opravdu ty druhořadí a vždycky budeme. My tu zemi využíváme, používáme. Ona byla stvořena jako těžítko energetický pro prostor. Je to, a mně se to ukazuje neustále, je to jedna, je to nejdůležitější bod v prostoru, protože je přímo ve středu a je to jakýsi fakt těžítko vyrovnávání energií. To, že postupem času duše zjistili, že tady na té planetě, protože ona byla, jak musela jít úplně do té nultý dimenze, tak vlastně zjistili, že tady vlastně, když se sem přepravili, že tady zažívali věci, které prostě v těch svých dimenzích zažívat nemohli a vlastně si z toho tady jakoby udělali školu, zážitky, prožitky, protože tady opravdu my si prožijeme věci, emoce, nám není umožněno prožívat v těch vyšších dimenzích, tam, kde my žijeme, v tom prostoru. Takže vlastně prvotní to bylo takhle, pak tohle. A v tu chvíli je jako opravdu s lehkým svědomím řeknu, že jsme tady fakt cizopasníci. Opravdu, ale i jsem nás tak jakoby viděla.
Jak, když máte tu velrybu, nebo já nevím, a ona prostě, jak tam jí, a teď mi tam jako přiživený u těch zubů a prostě se na ní vezem a tak dále, tak fakt se mi tohle to krásně ukázalo. A jestli ji naserem, tak prostě udělá jako bác a všechny odpojí najednou a bude vymalováno. Prostě nám to sem pošle nějakým takovýmhle zajímavým způsobem. Ale samozřejmě, že to nebude jakoby její jakoby přání, to zase přijde informace ze zdroje, že prostě hele, tady je to tak a tak. A teď se mi teda ukazuje, že jako i trošku přichází doba, kdy, ale to už jsem někde taky psala, říká, že mi přijde, že teď bude taky jakoby zvýšený odchod duší z planety. Samozřejmě je to zase všechno v záměru, v souladu s plánem a poslání těch duší. Tak. A ještě abych teda na závěr to, co jsem vlastně vám chci říct, jakoby jednu z posledních věcí, je, že vlastně, když jsem se teda napojovala, propojovala s tou zemí, tak se mi vlastně ukázalo, že vlastně ty naše rodové informace, ty rodové linie, že vlastně to jsou genetické informace a ty naše fyzické těla slouží jakoby výživa té země, to je logický, všechno, co je mrtvý, vlastně je hnůj nebo jako výživa pro další život, ale zároveň v tom tam teda jsou uloženy ty informace, veškerý genetický. Takže nám vlastně ta planeta i právě díky tomu ona může posílat tou pupeční šňůrou k nám, jakoby do nás. A jak už jsem říkala, my je jakoby čistíme, že jo, nám ty bloky takhle právě přicházejí, zátěže, my to čistíme, čistíme. A úplně paradoxně se mi ukázalo, že my vlastně jakoby furt čistíme, čistíme a bereme ty rodové linie jako nenutný zlo, ale prostě jako zlo. A máme je takový, jako že jo, přeci a někdo z nás jim je vděčný a tak dál. Ale pravda je taková, že v těch rodových liniích je taková síla a taková energie, že jako my s tím vůbec nepracujeme. To je další pokladnice. My s tím vůbec nepracujeme. Tam jsou takový poklady v těch rodových liniích. Když pominu to, že co všechno ty předci museli udělat, co všechno museli vydržet, ta ohromná vůle žít, to ohromné odhodlání, aby my jsme mohli tady být, kolik válek přežili, co všechno. My teď čistíme, jo. My teď čistíme ty zrady, vraždy, znásilnění, blé, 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 blé. Ale to všechno, vemte si, co oni všechno museli udělat pro to, aby přežili. Oni museli třeba teda, jo, my je teď třeba za to odsoudíme a řekneme si, Ježíš Maria, no, tak ty jsem kradla, nebo oni kradli, nebo tam zabili někoho, ale my víme kulový. A to je ta jejich neuvěřitelná síla a odhodlání. Prostě je teď něco, co my od těch předků si máme vyzvednout, my si to máme vzít. A nejenom to, když pominu tady to, tak vemte si ještě druhou věc. Čím vším naši předci byli? Čím vším naši předci byli? Ten byl doktor, ten byl tamhle, tenhle vynalézal, tenhle tamhle, ten léčil, ten prostě, já nevím, botanik a tak dál, ten uměl tolik jazyků, tamhle, ten žil tamhle, tamhle, tamhle. Tam jsou takový dary a takový talenty a my se k ním máme připojit. My si o ně máme požádat. Takže na základě tohodlen z toho, co mi začala chodit za informace, že přišel čas v ten čas konkrétně, že to je velmi důležité, že to má jakoby odstartovat, aby si lidi uvědomili, jaká ohromná síla leží v jejich rodových liniích, jaká vnitřní síla a odhodlání tam je a my ji teď budeme potřebovat. Takže si proto máme zajít, máme si to vyzvednout s vděčností, pokorou a tak dál. Na základě tohohle z toho jsem pro vás připravila meditaci, co není meditace, ale je to práce v energetickém poli. V první fázi, já jsem teda namluvila předmluvu, tu meditaci už mám hotovou, pustím ji tam až o víkendu, protože vím, že kdo mě sleduje, že si tohle to nejdřív pustí, aby mu to dávalo jakoby význam. Já jsem tu meditaci, udělala jsem tam i předmluvu, že když na to narazí někdo náhodně, aniž by mě sledoval, tak aby jako nebyl vyvalený, co se děje, o co jde. Ale u vás, co mě sledujete, tak dám nejdřív tohle video, abyste si ho mohli poslechnout a následně potom přijde meditace. Proč to říkám je, že za prvý tam bude teda předmluva, ale za druhý, tohle to není meditace jako taková. Není to v žádném případě relaxující, uklidňující, vyživující, hodoboužová meditace. Vůbec ne. Je to naprosto čistokrevná práce v energetickém poli, kterou nedá každý. Naopak si myslím, že ji dá velmi málo lidí. Takže prosím pěkně, nacítte se na sebe a
Zkuste se zeptat, zeptejte se svého srdce, běžte do srdce a zeptejte se, jestli tahle ta práce v tom energetickém poli je přesně pro vás. Jestli si ji máte, můžete teďkon dělat nebo ne. To neznamená, že když ji nemůžete nebo si ji neuděláte teď, že ji nemůžete mít za rok, za dva, za tři, až přijde váš čas. Jo, to je prostě opravdu, když to řeknu blbě, pro vyvolený, pro který teď přišel čas. A je to pro lidi, co mají v maximální možný výši, míře, zpracovaný své strachy a obavy. Takže pokud je někdo začátečník, pokud někdo ví, že mu tam vyskakují strachy, obavy, že prostě ještě takový, jako to nemá úplně zpracovaný, že se bojí o svůj život, že je takový, jako ještě, jo, že to není ono, tak tam prosím vás nechoďte. Nelíbilo by se vám to, měli byste tam v tom strach, byli byste možná, jakoby, nevím, jo, prostě vstup na vlastní nebezpečí, říkám to zcela na rovinu. Takhle, nic se vám stát nemůže. Prostor bude mnou ochráněn, je tam vložený, jsou tam vložený kódy, vložená energie, která vás navede přímo na vaší rodovou linii. V první fázi je to o propojení se zemí, protože ty informace, ta rodová linie, jsou vlastně zem. To je zem, jak jsem říkala, prach si a v prach se obrátíš. Takže vlastně naši předci je naše země, naše planeta. Takže v první řadě je to o tom se propojit s tou zemí, aby vám otevřela cestu, aby vám připravila tunel, průchod, kanál, kdy vy budete komunikovat s vaší rodovou linií, s vašimi předky. Takže v první chvíli je to o tom požádat tu zemi, propojit se s tou zemí a ona vás taky může odmítnout, takže vás z toho právě by mohla vyhodit. Ta hudba, jak mi řekla moje kamarádka, kterou jsem já jí posílala a ona, když si dělala a poprvé tu meditaci, tak mi řekla, že to je teda ostrý. A opravdu říká, že jí to vyhodilo spoustu strachu. Když si ji pak dělala po druhý, tak říká, že už to bylo dobrý, ale že poprvé teda a že i noc stála za hodnou. Že byla úplně vyřízená, dělala si ji na večer a říkala, hele, teda to je síla, jako to teda ti jako úplně nevím. Jo. Ale ona jakoby je vědomá, takže ona si pak ty věci jako zpracovala, hezky to ukázalo, kde má problém, ona si to jakoby dořešila, pořešila a druhý den mi volá a říká pecka. Jo. Já když jsem tu hudbu, pro mě to bylo docela zajímavé, protože já když jsem tu hudbu objevila, to je to, jak jsem vám říkala, že jsem do ní teď hodně chodila od Vánoc, jsem se tam chodila odpočinout. Pro mě to je rajská hudba, jo. A úplně ve mně otevírala jako očekávání, jako úplně adrenalin, úplně mě prostě, jo, takže pro mě, ale ano, pro mě, ale já jsem už hned na začátku věděla, že tahle hudba bude velmi důležitá pro někoho dalšího, že s ní budu dál pracovat, ale i jsem zároveň věděla, že to fakt nebude pro každýho. Tohle to, a neskoušejte to ani ze zvědavosti, nedělejte to, jakoby, že abyste si jako vyzkoušeli, jak na tom teda dalece jste. Prostě není potřeba, není mít, jakoby, není nutný mít všechno. Jo. Takže ještě k té samotné meditaci je to o tom, že vlastně se propojíte s předky v té druhé fázi, buď je jakoby uvidíte, nebo je neuvidíte, buď k vám přijde jeden, nebo k vám nepřijde nikdo, nebo k vám přijde víc. Je to o předání rodové pochodně, kde vlastně hlavní roli hraje jakoby i oheň, ta rodová pochodeň, tu jsem tam jako hodně vnímala jako ochranou část a ona právě i ten oheň v uvozovkách spálí poslední zbytky těch strachů, jo. Takže říkám, když tam bude vědomý člověk, tak ten si s tím bude umět popracovat, ví, co mu to mělo ukázat, co mu to mělo předat a nechá to dojet a bude s tím v pohodě a ještě si s tím třeba popracuje. Když by tam přišel někdo, kdo tohle to neumí, tak u něj to bude opravdu vyhazovat strachy, který ale pak jako by mu zůstanou, protože s nima nebude umět pracovat. Jo? Prostě mu ta hudba sama o sobě, je to i ten filtr nastavený tak, aby ta hudba byla těm lidem velmi nepříjemná, že si řeknou, že ta hlasová jen mají a odejdou pryč, že musí se zbláznila. Jo. Takže takhle. Ptala jsem se několikrát, jestli opravdu tohle ten projekt mám udělat. Bylo mi řečeno, že ano, že to je dlouhodobý projekt, že se do něj, jakoby ve smyslu, že to není fakt hned teď pro každýho, takže se k němu budou postupně prostě ty lidi vracet, připojovat, propojovat přesně ten, kdo má a odnese si přesně to, co si má odníst. Takže ochranu, vnitřní sílu, odhodlání a různý talenty, ať už to budou třeba jazyky, nebo schopnost tvořit rukama, schopnost tvořit jinak a tak dál. Prostě co on teď bude potřebovat a co bude potřebovat jeho rodová linie, která teď přijde. A co se mi ještě ukázalo, bylo, že jsou časové kapsle a ty časové kapsle jsou vlastně genetické informace pro další
generace v tom rodě, s tím, že to ale nebude mít každý, kdo přijde do tohohle z toho prostoru a bude dělat tuhle tu práci, aby se propojil s těmi svými předky a nes tu pochodeň, tak ještě, jo, ale to nevím, jestli vy poznáte, nebo to prostě ani třeba nebudete vědět o tom, že se vám to stalo, že bude do vás vložena jakási časová kapsle právě s genetickýma informacema celý té rodové linie a vy je pak ponesete, nebo někdo je ponese potom dál zase po další tisíce, tisíce let, až přijde zase čas tu rodovou kapsli, tu časovou kapsli předat někomu jinému, kdo ji ponese zase pak dalších, jo, protože tam mně přijde, že se ukazuje, že tam je i jakýsi upgrade, jo. Takže tohle je k tomu. Já vím, že jsem taková slibotechna, že vždycky slíbím meditaci na meziprostor a tamhle to tohle a já to udělám. Nicméně k tomuhle, z tomu, to už to mám vlastně hotový už teď. Jo, ta meditace je hotová, dokonce je nahraná i na YouTube, akorát ji tam naplánuju někdy na pátek, třeba na pátou na večer a uvidíme. Jo, takže dneska bude tohle video, v pátek, v sobotu, v pátek bude ta meditace, co není meditace v energetickém prostoru. Tak, ještě dvě informace. Už takhle to bude dlouhý, ale hele, kdo si počká, ten se dočká. Takže co se teď děje? Děje se ještě další věc je, a zase mi to souvisí s těma předkama a jde to teď přes chlapy, jde to přes mužskou, přes muže a to jsou zuby, prosím pěkně. Záněty dásní, zase podloží, kořeny, rodové linie. Oni teď něco čistějí, oni teď něco tahají. Je to mužská záležitost, ženy to mají spíše kyčle, klouby a ukazuje se mi střed těla tam, kde se nosí plod, takže zase žaludek a tak dál. Ty chlapi to mají opravdu v puse. Ať už to jsou zkažený zuby, ať je to prostě, jsou to záněty dásní, nějaký váčky a tak dál, bolesti vytrhávání zubů. Takže prosím vás, komu se děje teď, co je s těma zubama, tam jsem se vlastně ani neptala, co s tím. Jo, ukazuje se mi, že to máte přímo, že máte být, jo, že ono to bolí, protože se tomu jakoby bráníte. Jim se ukazuje, že ten, kdo se tomu otevře, ten, kdo bude mít ty dásně nebo něco takového, že čím jako to přijmete, tím líp pro vás. Jo? Přišla mi tam řeřicha. Jestli nějaký vývar nebo řebříč, ne řeřicha, jo? Dobře. Tak jestli nějaký vývar z řeřichy nebo co, já nevím, teď mi tam přišla kloktat. Ani nešalvej, nic řebříč. Ne, prej řeřicha. Nevím, jaký to má, jo? Takže jenom takovýhle informace. Teď k tomuhle z tomu. A co se teda děje dneska? No už se to dělo minulý týden, ale v menší míře, ale dneska jako to opravdu bylo 5 klientů ze 7. Prosím vás, v následnosti na tu kometu, na ten přerod země, na tu, co se děje a tak, co se neděje, tak se mi ukazuje, že dochází k další vlně přenastavování příjmu energií. Ne tentokrát, jakoby, co se týče přenastavení čakrového systému, ten ne, ten se mi ukazuje, že je OK, ale ukazuje se mi tam, a dneska jsem opravdu u 5 klientů dělala, přenastavení příjmu energií, přenastavení energetického systému. Ukázalo se mi, že vlastně jakoby došlo k jakýsi rekalibraci u lidí, u těch, co se sebou pracují, nebo co, který to mají v plánu, takže došlo k navýšení vibrací, došlo k rekalibraci a teď, jak zase vlastně už přijímají ty energie, já jsem vám to vysvětlovala, že dřív ty čakry fungovaly, se mi ukazovaly takhle, prostě takhle, že jsme je měli, protože byly slabí a oni se nám zasoustředěvali takhle. Ale teď, co jsem dělala, tak je to právě v obráceně, že ta energie je silná a oni nám to do toho těla posílají takhle, aby nás to jako nebolelo, nespálilo. A teď se mi právě ukazuje, že vlastně už jsme se jakoby na to zvykli a že už máme vyšší vibrace a že je možný postoupit dál, další level vejš. Takže vlastně to, jak jsme měli jakoby takhle, to je líp vidět, tak vlastně jakože nám třeba takhle, tak oni nám teď rozšířejí, jo, že to třeba tímhle s tím způsobem přijde větší příliv energie do těla. Ukázalo se mi, že dojde k větší výživě, že ta energie, že jí bude jakoby víc zůstávat v tom těle, že nebudeme takový úplně průtokový ohřívače, že bude jakoby budeme jí víc zadržovat v těle a ona jako kdyby bude taková jakoby zase hnojivo, jo. Ukazuje se mi, že tam bude zůstávat, jakože bude víc vyživovat. Že nám bude zůstávat a dávat do těla víc živin.
Jo, že vlastně možná třeba přestaneme i jíst, jako jo, že zubrem konečně a tak dále. Říkala jsem na jaře, že jo, tak by to už mohlo být. Doufám, že teda, no ne, to je sranda. Ale takže tohle to se mi ještě ukazuje, že dochází teď k masivnímu přenastavení toho přijímání těch energií do těla. Takže hele, tohle to je za mě asi vlastně dneska už všechno. Co se týče tady těch věcí, to v tom máme jasno, prastarý cyklus, přírodu země, propojení s těmi předky. Tam opravdu do toho si klidně choďte i sami. Jo. Teď mi přišla informace, že nemusíte jakoby nutně přes tu moji meditaci, zkoušejte to zlehka polehoučku, jakoby si sami, jako se propojovat s tou rodovou linií. A jakoby, protože mně se ukazuje, že my je fakt nemáme ve velké úctě a vděčnosti a že tam je opravdu spoustu věcí, kterými si z té rodové linie v tom dobrém slova smyslu můžeme vzít a máme to tam připravený a neděláme to, jo. Takže za mě takhle. A co se týče, no hele, pokud se někdo cítíte, jakoby, teď jsem třeba dneska jsem to hlásila klience, že jsem to u ní i dělala a ona mi říká, hele, to je dobrý, protože já už asi měsíc nebo 3 týdny cítím, že se u mě nějak jako v tom těle něco mění, že je něco jinak, jo. Takže pokud byste někdo měl pocit, že ty energie u vás už jako fungují jinak, že je jako nestačí, jako to budete mít ten pocit, budete vědět, o čem mluvím, tak se klidně ozvěte a můžeme zkontrolovat, udělat to přenastavení toho energetického systému, jakoby rozšířit ten trichtýř, aby tam to šlo teda víc. Ono mi to stejně řekne, jo, jestli jo, nebo ne, protože v tu chvíli, jako kdybych vám to tam otevřela a tak vás odpálím, vám bude zle, jako jo. Takže tak, takže chlapi zuby, řečichu, kloktat, vyplachovat, co se týče žaludku, tam prostě se obávám, tam se mi ukazuje jenom prostě to přijímat a být na sebe hodný. Ukazuje se mi, že jsme na sebe hodní, že nejsme na sebe hodní, že jsme na sebe moc přísní, že jsme na sebe zlí a že si vyčítáme věci. Takže tyhle ty všechny možný měla bych a kdyby to bývalo, tak tohle to si všechno vyhodit, chtěla jsem říct z hlavy, ale vyhoďte si to z břicha. Takže za mě takhle. A co vám teda maluju ty ladičky vibračního pole. A jsem z toho úplně nadšená, jsem z toho úplně vyřízená a i ty, co to teda dostávají, tak jsou z toho, jakoby, mají z toho velkou radost a furt dostávám zpětný vazby, jak to funguje, takže kdybyste někdo chtěl a měl zájem, tak určitě velmi ráda, protože mě to teda jako fakt baví. I rodině to maluju, každému postupně k narozeninám, takže z toho taky velkou radost a oni snad teda taky, takže tak, jo. Takže, hele, u mě dobrý. U mě fakt dobrý, já jsem šťastná, já se mám skvěle a mám v plánu to tak jako mít i do budoucna. Tak doufám, že vy to budete mít taky tak do budoucna a já se zase ozvu. Jo, v pátek dám tu meditaci v tom energetickém prostoru, té práci. Těším se teda na to, co vy mi jakoby řeknete, na to se fakt těším, jaký budou zpětné vazby a prosím vás, no, jako s respektem. S respektem, nacítěte si to, zeptejte se, jestli a tam opravdu můžete jít, protože. No, takže já si to tady najdu. Mějte se krásně a já jsem vás učila něco zapomněla, těch věcí je milion, co se děje, ale máte, myslím, toho už dost, takže tak. Tak jo, mějte se krásně.